Takže čau lidi, vítám vás u dnešního rychlého informačního videa a to o tom, že bych chtěl rozjet novou sérii e, hry a to už jsem to natáčel jenom, že natáčel jsem asi jenom dva díly. a <coughs> pak jsem se na to vysral s proměnutím A teď bych to chtěl fakt jako hodně natáčet dokud to fakt jako a fakt to ne, nedojeme <coughs> naplno a je to hra jménem s názvem Skyrim Special Edition. Je to ta s těma drakama. <kly> <kly> Takže doufám, že se vám tady ta série bude líbit a hned zítra ráno, jak má dojít od doktora asi v 11, v 10 hodin, začneme první stream se zvukem. <kly> ano, i tu <kly> jen tu hrubem natáčet se zvukem. Takže doufám, že se vám to bude líbit a budát, když dáte like, po případě dislike. <kly> Budu rád, když dáte nějaký ten hezký komentář a budu rád, pokud jste tady nový a ještě nemáte u mě odběr ani zvoneček se zapojí, tak budu rád, když to rychle napravíte a běhnete dolů a rychle to kliknete a budu rád, když budete drtit hodně like na palce nahoru. Protože teď od té doby, <coughs> co se v mých tři, v komentářích objevou tři strašně velký hitry, nějaká blondýna hnusná jo. Prostě nějaká holka strašně hnusná, která tu říká, že mi je 8, přitom mi není 8, říká, že vypadám na 8, přitom nevypadám na 8. Za, 3, za druhý je tam ten Daner, co jsem vlastně natačil i informační video o tom, že chci proti němu hrozit prostě bitvu v GTAčku třeba jo, <coughs> přes tyho <tý> hejterskou <coughs> a takže tak. A třetí je nějaká, já nevím, co to bylo, jo... <kly> nějaký další hater. Takže budu rád, když budete dávat toto, protože teď v poslední době na dvou videích se mi máme víc špatných vajků. Víc jdou, takže budu rád, když mě podpoříte a budete to drtit pořádně, to vyzetíte to tlačítko, kámo, úplně do mrtě, to, že to totálně mě vybombíte, jak kdyby se tam házeli atomovky <kly> Takže tak, a to by bylo sněšního informačního videa, úplně všechno a zatím čak vágo u příštích těch věcí.